já vás zdravím na serveru Psychoprojekt a teď se nacházím na spavnu těžení světa a chci vám ukázat, jak to tady vlastně funguje, jak se na serveru hraje a tak různě dál. Zatím jsem si natěžil, nebo spíš předtěžil, než jsem začal natáčet nějaké základní věci. Zabil jsem 2 krávy. A už mám nějaké ty základní materiály, které vlastně najdete v těžebním světě, což je tady, můžete dělat co chcete a můžete jít kam chcete. Protože když se tady vlastně něco postaví, tak je to stejně zbytečné a k ničemu, protože to brzo zmizí swipem tohle světa. A odsud se můžete vlastně portnout na spawn hlavního světa. A tady najdete vlastně web, nějaké ty warpy, tady je do těžebního světa, tady taky. A tamhle je warpovník, odkud se vlastně můžete portnout na veškeré, nebo na většinu veřejných warpů, jen tak nebo v tomhletom světě vlastně, i pokud něco je v Netheru, tak i tam. Dama, ne, to je barák. A tady vlastně je ten warpovník. Když kliknete pravým na ceduli warp, tak vás to portne. A ve warpovníku vlastně máte plno cedulí s portama na různé lokace. Tady jsou ostatní, tady jsou eventy a tak. Tady je Mega Jump, tady je nákupní centra, moje splýfárna. Tady jsou nějaké společnosti těžební a tak. A tady jsou města, vesnice. A tady jsou vlastně v rámci hlavního města a když chcete obchodovat s vesničany, tak kliknete na Warp Sand Village a tady vás to vlastně portne do takové malé uzavřené lokace. No, i když není zrovna malá ta vesnice jejich. A tady jsou vlastně vesničani a můžete s nimi obchodovat s čím chcete pomalu. Mají všemožné nabídky, každý si najde tu svou. Prostě obchodní centrum. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj ty velký. Tady je taková řada zajímavá. Na co koukáte? A... Ale co ty ještě máš? Enchantovaná sekira. Nechci, díky. No, a tady s nima vlastně můžete obchodovat. A tady by měl být warp zpátky na spawn. Jo, tady je. Tak se tam portnete a jste na spawnu. Potom si vlastně, když přijdete do nějaké lokace, tak si tam přečtete většinou pravidla. Mimochodem měli byste znát i pravidla serveru. A... co to psal Milander? Aha, nic zajímavého. A v té lokaci většinou kdy se domluvíte se starostou nebo zakladatelem a ten vám přidělí nějaký pozemek. A v hlavním městě tady nemůžete ničit bloky, ukáže vám to krásnou větu. You don't have permission, protože je to na pozemcích hlavního města a odsud, nebo tady se v určitém okruhu nemůžou ničit bloky, protože ve starém hlavním městě před Vipem to vypadalo hrůzostrašně a bylo celé rozgrýfované a většinou na to nikdo nedával pozor. A tak. Tady se vlastně člověk může podívat, jak to vypadá v takzvaném očistci tady. Což je to nejhorší místo, kde může ten, kdo porušuje a nezná pravidla, skončit. Je to tady takové krásné, pekelné, horké místo, odkud se nedostanete, ani kdybyste se snažili sebe víc. A taky je tady plugin na prodej knížek. Když napíšete knížku, tak ji můžete vlastně prodávat. Tady v tom
pomocí pluginu Bookstore, ale vidím, že tady je to teprve ve výstavbě, ale vypadá to zajímavě. A tady je co? Metro. Tak, jdeme. A ještě co je tady? Co děláme? Squidarium. Bez squidů. To je smutné. Ale tak, aby jsme se k tomu dostali. Já se teďka portnu na vesnici, ve které bydlím. Ne. No, warp. Desert. Village. A proč se vlastně můžu portovat? Protože jsem, jak vidíte nahoře, to jsem já, Karl24. Zlatý, jsem Gold VIP. Stálo to 300 korun, ale stojí to za to. Vyplatí se, když na tom serveru hrajete více a delší dobu, protože vlastně můžete svoje vlastní porty a taky se můžete používat příkaz jako je lomeno spawn nebo lomeno heal a podobně, zatímco ostatní hráči ne. Tady vlastně mám, tohle je pozemek mého kamaráda, který moc nehrává teďka na tom serveru, ale poprosil mě, abych mu postavil barák, tak mu ho postavíme. Já mám něco štěrku, tak vezmeme štěrk, kde si uděláme dveře. Tady si uděláme dveře. Už jsem si tady vlastně vyznačil pozemek, tohle je vesnice, ve které bydlím. Založili můj bratr před delší dobou, ale není nás tu moc, protože nějaká reklama nebyla a hlavně jsme nechtěli mít ohromnou vesnici plnou spousty lidí, protože by to tam potom nejspíše vypadalo jako v jiných vesnicích, kde by byly griefy. A i tady jsou, protože poblíž dříve byla zóna pro neregistrované a stama, když se někdo registroval, tak nejsnadnější cesta byla sice na pomocí warp cedulky na spawn, jenomže samozřejmě radši rozbili sklo, které tu zónu krylo a seká. Počkáme. A tak protože to sklo rozbíjeli, tak samozřejmě šli do nejbližší dědiny nebo šli určitým směrem a narazili většinou na nás a tady to začali rozbíjet. Ale co už neděláme, no. Teď mu tady stavím vlastně základy domu, podlahu a až to tady trochu víc postavím, tak to asi zase spustím to video, abyste se mohli dívat, jak jsem postoupil a tak dál. A já si myslím, že už i pár minut toho bude natočeno a v příštím díle vlastně asi si uděláme o stavbě toho domu a tak dál. Nějaký další informace o serveru. Jo a ještě tohle. V těch vesnicích kolikrát bývají veřejné farmy, nevím jak v kterých, ale už jsem to v některých viděl a vždycky si musíte najít pravidla vesnice. A tady vlastně to jsou základní pravidla. Jsou většinou na tom, na té ceduli a nebo na těch cedulích a měli byste je znát. A je lepší, když je neporušujete, protože je to hezčí. Já tady zrekonstruju tuhle farmu za chvíli. A potom ještě já třeba tady mám vlastně svůj sad na dřevo, takže si můžu pěstovat stromy a podobně. V příštím díle asi si ukážeme stavbu toho domu, teda a možná i něco vlastně
z vydělávání peněz a jak tady vlastně fungují obchody a tak. Tak já to asi tak vidím a mějte se pěkně. Čau.